Lednicko-Valtický hudební festival je znám, že se většina koncertů odehrává právě v Lednicko-Valtickém areálu v panství Lichtenštejnu. V roce 2019 se návštěvníci podívali za hranice České republiky, a to do Vídně, do překrásného Lichtenštejnského městského paláce. Měli také možnost navštívit i Lichtenštejnský zahradní palác ve Vídni, ale to se z Moravy dostali na malou stranu do Lichtenštejnského paláce v Praze. Festival se stále rozvíjí a nabízí tak možnost návštěvníkům nahlédnout do jiných staveb Lichtenštejnu, než jsme na Moravě zvyklí. Třetí koncert se konal v sále Bohuslava Martinu, kde sídlí hudební a taneční fakulta Akademie muzických umění. Tu navštivují mladí interpreti Daniel Matejča a Matyáš Novák. V rámci Lednicko-Valtického hudebního festivalu máte za sebou již druhý koncert. Jak se vám tento hrál? Byl to natolik odlišný zážitek, že se to těžko srovnává. Mozart a Šostakovič jsou dvě naprosto jiné sféry a srovnávat lze v podstatě vůbec. Nelze. Jak se vám právě hrálo na domácí půdě? Já mám osobně sál Martinů strašně rád a je to snad jeden z mých oblíbených sálů. Hraje se mi tady strašně příjemně a atmosféra je moje velmi oblíbená. S kolegou jste dali přídavek, co to bylo, něco překvapující pro návštěvníky? Přídavek byla úsměvná slovanská fantazie od Fritze Kreislera, to je taková slátanina dvořákových melodií a tím, že Kreisler byl taky Vídeňák jako Mozart, tak jsme si říkali, že atmosféru nakonec odlehčíme něčím trošku vtipnějším. A jaký celkový vztah máte k Lednicko-Valtickému hudebnímu festivalu, jak to vidíte do budoucna s ním? Já jsem tady prvním rokem a dostal jsem příležitost právě si zahrát moji oblíbenou skladbu a právě s panem Pratikou jsme domlouvali program a on mi dal tu volnou ruku, jsem si mohl vybrat a to mě strašně potěšilo a já se na tenhle festival strašně rád jednou vrátím, protože právě už jenom kvůli tomu, že mi dal příležitost hrát, co chci a co mám rád. Jak se vám dnes hrálo? Hrálo se mě úžasně, protože sál Martinů mám strašně moc rád. Je to nádherná, světlá a velmi inspirativní místnost, takže hrálo se mi opravdu skvěle. Jakým způsobem vznikla spolupráce s panem Partikou? Bylo to úplně jednoduché. Pan Partika mě oslovil s nabídkou tohoto vystoupení a nabídl mi, že si mohu vybrat klavírní koncert, který bych si chtěl zahrát, což je vždy úplně nejlepší, protože si můžu zahrát prakticky to, na co mám chuť. A já jsem vybral tedy Mozartův klavírní koncert C-moll číslo 24 a myslím si, že to byla dobrá volba. Já musím říct, že jsem byl úplně překvapen a okouzlen tím, jak vysokou úroveň po všech stránkách dnešní akce měla, takže já festivalu přeji jen to nejlepší a věřím, že se v budoucnu ještě setkáme. Dvojici talentovaných mistrů doplnila mladičká dirigentka Nicole Kraft, která famózně ovládala přes 20 hudebníků z Pražské komorní filharmonie. Vystudovala dirigování na Janáčkové akademii muzických umění v Brně a ke spolupráci ji oslovil ředitel festivalu. Domluvali jsme se půl roku dopředu a program měl v podstatě připravený Matyáše i Dana a my jsme jenom domysleli předehry, tak ty byly vlastně podle mě. Jaké skladby zazněly dnes na večer? Der Schauspiel Direktor, předehra, potom Il Re Pastore a housový a klavírní koncert. Teď taková osobní otázka, co vás vedlo právě dát se na kariéru dirigentky?
Mě hodně oslovoval zvuk symfonického orchestru, nebo orchestru vůbec a repertoár, takže to byly skladby, s kterými jsem se chtěla potkávat přímo, takže asi tohle je jeden z hlavních důvodů a tvarovat ten zvuk mohutný toho orchestru. A s touto filharmonií, jak se vám dneska hrálo? Hrál jsem s nimi skvěle, bylo to velmi inspirativní a poučný a myslím, že jsme dali do toho všechno na koncertě, že se to povedlo, že to bylo vzájemně inspirativní. Existuje něco jako rukopis dirigenta? Je ta taktovka na dirigence vidět? Rukopis určitě existuje. Dirigenti mají všichni stejný základ technický, ale když přijdete k lepšímu orchestru, tak už si můžete ho víc přizpůsobit a projevovat se vlastně tělesným jazykem. A může se to hodně různit, hodně lišit. Jsou dirigenti, kteří dirigují jenom skoro očima třeba a jsou velmi úsporní, jsou dirigenti, kteří jsou naopak velmi energičtí, kteří mají velmi flexibilní, různorodá gesta, takže ta škála je opravdu široká. Každý koncert v rámci festivalu má svého partnera a podporovatele. Ani tentokrát tomu nebylo jinak. Maličko jsme vyspovídali majitele ZFP Group, jaký vztah má k hudbě a k mládí. Právě v podání dneska těch umělců mě přesvědčili, že opravdu nám rostou talenty a je potřeba jim dát tu příležitost. Překvapili mě mile a moc, jako úplně jsem z toho mírně dojatý. Máte vnoučata, hudba u vás, jak to funguje? Po mužské linii. Je to zajímavé, můj taťka zpíval, mamka ne. Já zpívám, manželka ne. Syn zpívá, dcera ne. Vnuk zpívá a hraje na hudební nástroje a děvčata ne. Je to zajímavé, ženská linie není muzikální, mužská tak trochu je. Myslím si, že stačí ten jeden koncert mimo Lednicko-Valtický areál. Možná zase zvážíme Vídeň, Lichtenštejnský palác, ať je to v tom lichtenštejnském duchu. Ale myslím si, že Lednicko-Valtický hudební festival patří k nám na Jižní Moravu. A venku pošleme jenom takovou malou ochutnávku. Hostem pana ředitele Partiky na pražském koncertě byl známý televizní průvodce dokumentem Modrá krev, pan František Kinský. Letos je téma mládí, respektive mládí a hudebníci. Jak to vnímáte vy jako hudbu a mládí ve spojení? Já musím říct, že mám sám za sebe velkou radost, že klasická hudba se opět dostává a dostává se k mladému posluchači. A že ho zajímá a že věřím tomu, že v mladých lidech je budoucnost klasické hudby jako takové. Jak se vám líbil dnešní koncert? Ještě teďka, abych pravdu řekl, mi schází slova, protože ten koncert byl úplně úžasný, nádherný, mně se strašně líbil, skvělý. Jaký máte vztah Lednicko-Valtickému hudebnímu festivalu? Já jsem hostem. Letos poprvé jsem byl pozván a musím říct, že to je krásný festival, krásné místo, nádherná tradice. Určitě to bude festival, který nekončí, který neustále bude se rozvíjet. Nádherný festival.